Ježiši, ta kočka. A ty zvuky. Já vím. Ježiši. Ježiši. Já vím, to je mega krutý. Ježiši Kriste. O, hele. Pane, počkejte, já vás chci pochcát. Pane, počkejte. Jo, kámo, a když hoříš, tak to můžeš pochcát a přestaneš hořet. Oh, on na mě vytáhl bouchačku. Jo, Jackde, tak co teda? Co, ona má cucule na koze. Co? Taký fekal. No co teda, jo nebo ne? Ježíš, on se pobyl, na se, ty hovado jedno. Kdybyste viděli tu řeku, co tady vyblil. Já vím, jak to stačí. I want to piss, caj. I want to piss, caj. Sak, my dick. Caj, tady tam caj. Sakra, oni mě mlatí obuškama. Na, dejte si tady, na, pitíčko. Citronáda, chcete citronádu? Citronáda pro vás. Lalalala. I want to piss, caj. Ježiši. Hele, pohčuju kočku, nebo si... Jo, mám kočku. A teďka ještě najdu Broxnu. Jo, mám Broxnu aj. A jak to má zapodle v té prdeli? I want to shot with cat. Ježiši. Dobrý den, pane, tady máte kočku. Kdo chce kočku, prodávám kočku. Haló, pane, chcete kočku? Tady, pane, chcete kočku? Pane, asi ne. Pane, paní, to je paní. Paní, nepřijelejte po mně, já vám chci nabídnout kočku. Paní. A kouzlo nechci. Ty vám tady blije. Počkej, policajte, já ti nahču na hubu. Ježiš, nějaký magor tady skáče, vtf. Tam tancoval, ne asi. Vypadá si, že jsi velká holka, nebo co jako, však tady ležíš. Já se tebe tady chci vymočit, ne? Jo, jasně, cítíš se dobře, jo, kdo by se necítil dobře, když se vymočí na mrtvého cajta. Jo, tady velká buzna. Ježiši, to co je? I want to piss to buzna. Pojď sem. Pane, pojďte sem. Já vám dám citronádu. Pane, citronáda zadarmo. Fuj, co to tady blíješ? Však limonáda zadarmo, ne? To ti musí chutnat. Ham. No tak nic, no, tak si drhej. Počkej, já budu chtít zabrat vy. Ježiš, já jsem pochcel stěnu v prvním patře. Fuj, teď jsem pochcel asi sám sebe. I want to piss on wall. Ježiši, on umí kopnout prostě do stropu, ne? Jaj. Hezky. Jo, jsem volný. Já tady kopu do počítače a do všeho. Však je v ničím vybavení, ne? Dobře. Ježiši Maria, jak se mu flakla o stěnu. Jaký nízký policajt ale. Co kam zdrháš, to si policajt, to si říkáš policajt? A co ty tady chodíš? Ty jo. Další taká, no, krásné detaily. Kapej. Ty jo, ti fakt myslel na všecko. Ti fakt myslel úplně na všecko. Al-Qaida! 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 Sakra. Kolem se vytvořím ohňový kruh. Nebo vyštěn. Tak. Au, to bude bolet. Oh, ohňový kruh. Kdybys to viděl, Ježiši, to co je. Já jsem zapalil aj policajtku.
Teďka to musím uhasit ale. Citronádou to uhasím. Ne, to nejde. A ta policajtka debil. Jo, uhasil jsem to citronádou. Ale ta policajtka mě zapalila. Dobré. Já jsem se uhasil. Uhasil jsem sám sebe, víš jak? Začal mrskat o zem. Ne, citronádou. Paní, citronáda. Sakra, proč zdráš, jak se mi polil jenom benzínem?